Některé Wi-Fi sítě používají kromě zabezpečení heslem také zabezpečení na MAC adresu. V takovém případě musíte nejdřív zprávci sítě sdělit MAC adresu svého zařízení, on ho zaregistruje a tím se zajistí, že vlastně ta síť bude přístupná jenom pro ta zařízení, která mají zaregistrovanou MAC adresu. No a problém je, že některé telefony s Androidem a od září také některé iPhony jsou nastavené tak, že při uh, připojení do sítě si vždycky tu MAC adresu zvolí náhodně, vygenerují si nějakou náhodnou, takže by vám to nefungovalo. Proto je potřeba na takových sítích nastavit ten telefon tak, aby používal svoji skutečnou MAC adresu. Tak, je to velice jednoduché. V nastavení sítě zadáte. Uh, samozřejmě přístupové údaje, vyberete síť a tady je možnost náhodná MAC adresa. Tu musíme přenastavit na MAC adresa telefonu. A když je MAC adresa zaregistrovaná a máte správné přístupové údaje, tak teď se vám podaří připojit a mělo by to tak fungovat i do budoucna.